Byl vytvořen nový železniční rekord. Projedeme se autovlakem. Poprosím zabrzdit, zařadit, vypnout alarm. A navštívíme muzeum v Rosicích nad Labem. Jiro, rychle, honem. Ty vogo, taková malá a taková rychlá, tyjo. Ale já musím rozpohybovat těch 110 kilo. Rychle, to stihnem. Kameramane, kolik to máme? 1,25. No to je krásný. A co se tu děje? Ty sice o tom nevíš, ale já jsem chtěla udělat rekord. Od vstupu pražského hlavního nádraží pod chodem k prvnímu nástupišti. Ježišmarja, tak jsem rekord prostě tě zaregistrovat do agentury. Dobrý den. Vám dobrý den a my se jdeme podívat na opravdický rekord 2 Ostraváků. Krásné ráno, lidičky. Dobré ráno, přátelé a naši fanoušci. Dorazili jsme do Karviné na hlavní nádraží, ale hnedka ze startu 20 minut zpoždění. Je 23. dubna a Martin Juřík společně s Adamem Kalinou vyráží vytvořit český železniční rekord v co nejrychlejším navštívení všech hlavních nádraží v České republice při cestě vlakem. Čeká je tedy návštěva 16 hlavních nádraží. Kluci startují ve 3:02 v Karviné a míří do Ostravy. Jedeme nočním vlakem Humené. Co dál, Marťas? Dál jenom to, že už jsme se konečně dočkali. Aby byl rekord uznán, musí jim pokladník v každé stanici potvrdit, že na každém nádraží byli fyzicky přítomni a pokud náhodou z vlaku nevystupovali, pak jim potvrzení musel dát průvodčí, což byl, jak uvidíte, problém. A samozřejmě nesměly chybět fotografie autorů rekordu na nádražích s názvem a s aktuálním časem, jako tady v Ostravě. Jsme na cestě do Hulína, kde budeme přestupovat na náhradní autobusovou dopravu. Bohužel máme výluku. Nedá se nic dělat. A do Brna pojedeme autobusem. Budeme mít za sebou 3 hlavní nádraží a budeme potom pokračovat dál směrem Prostějov, kde vlastně nemáme žádný přestup. Je to jeden vlak až do Olomouce, takže tohle bude snad nejvíc hardcore. Tak lidi, sedíme opět pro nás nečekaně v autobuse, míříme do Nezamyslic, poté přestup na vlak a do Prostějova. Já jsem z toho úplně v šoku. Už sedíme ve vlaku, směr Prostějov. Kde máme 2 minuty na to, abychom udělali čestné prohlášení, fotku, cedule, fotku u času. Práci nám mohl ulehčit pan průvodčí, jenže byl arrogantní. Takže jsme to vyřešili následovně. V Prostějově jsme vykoukli z okna, jelikož to bylo bečko, takže jsme měli otvírací okna. Vykoukli jsme ven, vytáhli jsme si hodiny, které jsme si vzali z domu, udělali jsme si fotku zároveň s časem i s cedulí. Borci byli ještě v Olomouci, kde jsme na ně čekali s kamerou, abychom se zeptali, jakým pokus o rekord vychází, pořádně naštvaní. Vede se celkem dobře, teď byly menší problémy, akorát s panem průvodčím, který byl trošičku protivný, ale jinak to jde. My bychom od vás jenom potřebovali, jestli byste nám vypsala čestné prohlášení, co potřebujeme pro agenturu Dobrý den, která vlastně ten rekord schvaluje. A opět 10 minut zpoždění. Naštěstí v Pardubicích mají časovou rezervu. Už jedeme z Olomouce do Pardubic. Teď jsme měli menší interview do pořadu Pozor vlak. A pak to jde ráz na ráz. Baví nás to dneska, chytá nás to úplně totálně moc. Jdeme si za tím naším snem. Kutná Hora hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a míří se do stanice Plzeň hlavní nádraží. Ještě nás to čeká hodně. Doufáme, že už bez zpoždění. Kontroluje zpáteční místenky. Já myslím, že teďka pobavíme všechny železniční nadšence, jako zpáteční místenka. Tak už jsme na půl cestě do Ústí nad Labem. Adame, co bys řekl na cestu Pendolinem? Byla velice klidná, bez ztrátu a nálezů. Válíme kam, Adame? Do Děčína hlavního nádraží.
Regiopanterem. Pokračujeme do stanice Liptovský Mikuláš. Samozřejmě nesmysl, kluci jsou unavení. Míří do České Lípy, pak přesun do Mladé Boleslavi, dále Nymburk hlavní nádraží a v Hradci Králové těsně před půlnocí mají více než 5 hodin času, než je další spoj dopraví do posledního hlavního nádraží v Trutnově. Na zdravíčko. Ale předtím ještě malé rady do života v místní hospodě. Dneska neumíráme, žijeme celý život. Dneska neumíráme, žijeme celý život. A celý život bude patřit Jenom nám a Indiánům. Jelikož jsme chytří, tak jsme si otevřeli jeden vůz, tam jsme si ulehli, nastavili jsme si budíček na 4:15 a já osobně místo toho, aby jsem se vyspal, tak jsem se tím vyspaním ještě víc unavil. Nechápu. Ještě poslední náhradní autobusová doprava do Jaroměře a borci končí pokus o rekord v Trutnově v 7 hodin a 20 minut. Martine, je to naše, pojď. Paráda. jsme tam, jsme v Trutnově na hlavním nádraží, nevím, tady to asi nikde není napsané, ale prostě jsme to dali. Už jsem zase rozcuchaný jako na začátku. Zvládli jsme to za 28 hodin a 18 minut, projeli jsme 16 vlakových hlavních nádraží. A bylo to zhruba 1320 kilometrů. Ještě dodáme, že jízdenky a místenky stály 1428 korun a teď to nejdůležitější. Rekord je už oficiálně zaznamenán a my už víme, jaký další rekord mají borci z Ostravy nachystán. Chtějí v co nejrychlejším čase prostřídat. Bohužel vám to nemůžeme prozradit. Je to totiž co? Tajemství. Takže železnici zdar. Je tu Express, tedy krátký přehled událostí na železnici. Česko a Sasko se dohodli na vybudování vysokorychlostní železnice z Prahy přes Ústí do Drážďan. Hotová by měla být do roku 2030. Zajímavostí je, že trať mimo jiné povede téměř 27 km dlouhým tunelem pod Krušnými horami. A to nejdůležitější je, že toto nové vysokorychlostní spojení by mělo zkrátit cestu z Prahy do Drážďan z dnešních více než 2 hodin na zhruba hodinu. Už se ví, jak bude vypadat nové brněnské nádraží. Za prvé bude umístěné v centru Brna a za druhé bude mít potenciál odbavovat v budoucnu také vysokorychlostní vlakové spoje. Urbanistické soutěže se zúčastnilo celkem 58 ateliérů nejenom z České republiky, ale i Spojených států amerických či dokonce Číny. Nakonec byl proto vybrán návrh českého studia Unit Architekti, protože se naprosto skvěle popral s umístěním v centru města a s napojením na městskou hromadnou dopravu. Až 663 lokomotiv vybaví České dráhy mobilní části jednotného evropského vlakového zabezpečovače ETCS Level 2. Tím dojde k výraznému zvýšení bezpečnosti na českých tratích. Nový zabezpečovací systém má řadu funkcí, včetně včasného zastavení vlaků před návěstí stůj i při případném selhání strojvedoucího. Pokud strojvedoucí nebude patřičně reagovat, systém aktivně zasáhne do řízení a vlak zastaví. Z obecného ohrožení obvinila policie 59letého strojvedoucího vlaku City Elephant, který loni v červenci na pražském Masarykově nádraží soupravou prorazil zarážedlo a vjel do prostoru pro cestující. Strojvedoucí se hájí tím, že automatické vedení vlaku, které by za normálních okolností vlak zastavilo, pravděpodobně omylem vypnul, když rukávem zavadil o vypínač systému. Drážní inspekce je ale přesvědčena, že strojvedoucí měl dostatek času na zastavení soupravy, celých 16 sekund. Škoda byla vyčíslena na 82 milionů korun. Nikomu se nic naštěstí nestalo a strojvedoucímu hrozí až 8 let odnětí svobody. V závěru Expressu tu máme výherce minulé soutěže o USB klíče v podobě výstražníků. Přátelé, už jste byli ve Vysokých Tatrách. Pokud tam chcete používat automobil, máte v podstatě 2 možnosti, jak se tam dostat. Buď to automobilem, ale pak vás čeká 550 km za volantem a zhruba 7,5 hodiny řízení, anebo autovlakem. To si pak odpočinete a jste připraveni okamžitě vyrazit na hory.
Nádherné slovenské Tatry. Tisíce Čechů za nimi rok co rok vyráží jak v zimě, tak i v létě. Mimochodem, název Tatry pravděpodobně pochází z praslovanského slova tritry, což znamená skalní štíty. Je nám jasné, že při pohledu na tyto záběry byste hned vyrazili na sever Slovenska. My jsme se rozhodli prověřit už zmiňovaný autovlak Českých drah. Jak to všechno funguje? Pojďte se podívat. Jízdní doklad pro vás a samozřejmě pro osobní automobil získáte pouze na mezinárodních pokladnách Českých drah, a to nejdříve 60 dnů a nejpozději 2 hodiny před vlastním odjezdem. A připravte se na to, že na pokladnách od vás budou chtít nějaké informace o automobilu. Více vám prozradí pokladní Věra. Budu od vás potřebovat vyplnit délku, výšku, šířku a registrační značku automobilu tady do formuláře. Takže je fajn mít sebou velký technický průkaz, kde je vše uvedeno. V den odjezdu ještě absolvujete ve stanoveném předstihu takzvané odbavení a pak už následuje samotná nakládka, přičemž pravidla jsou zcela striktní pro to, jaké vozy na vlak mohou a jaká nikoliv. Převážíme automobily do velikosti 1,55 m, ty se nakládají na spodní plošinu. Poprosím zabrzdit, zařadit, vypnout alarm, pokud je ve vozidle. Od 1,60 m a až 2 metry ty se nakládají nahoru, na horní plošinu. Nakládají se osobní automobily, i dodávky až do 2 metrů výšky, nakládají se motorky, 4kolky bohužel ne. A prostředkem zatím, ať si neškrtneš po zarážku. Když jsou všechny motorky přikurtovány a automobily zajištěny zarážkami, je vše připraveno k cestování. U nočního autovlaku nabízí dopravce lůžkové vozy, kdy si můžete vybrat ze 3 kategorií, tedy single, double a turist pro 3 cestující. Vlak vyráží a my si prozradíme, kam všude noční autovlaky jezdí. Cílovou stanici Poprad využívají především čeští turisté, kteří dále míří do Tater nebo za aktivním odpočinkem, ať už to je lyžování nebo letní turistika. Košice, východoslovenskou metropoli a Humenné využívají především obchodní cestující, kteří míří naopak zase z východního Slovenska za prací do Čech nebo dál do Německa, a vlastně tuto dlouhou vzdálenost nějakých 800 km autovlak překonává výrazně jednodušeji než řidiči individuální cestou po nedobudovaných dálnicích. Je ráno, máme za sebou něco málo přes 6 hodin spánku, takže následuje ranní hygiena a snídaně s čerstvou kávou. A to už dojíždíme do Popradu. A nás zajímá, proč naši spolucestující jedou právě autovlakem. Autovlakem jezdím zhruba 3krát za rok, 4krát za rok. Myslím, že to je výborná věc, protože člověk si odpočine a když vystoupí z autovlaku a nastoupí do auta, tak je v podstatě čerstvý. Ať je to pro obchodní jednání nebo pro soukromé cesty. Já jedu na Ukrajinu, jsem Ukrajinec a do Užgorodu vlastně je to 800 km od Prahy, takže pro mě je to jednodušší, výhodnější, ušetřím naftu a nebudu řídit, odpočinu si hezky a budu svěží na ráno. Jsme v cíli a budeme porovnávat. Vlakem i autem trvá cesta zhruba stejně dlouho, ale u vlaku je ještě třeba počítat s nutnou dobou pro nakládku a vykládku automobilu. A cena? Za zpáteční jízdenku si nachystejte téměř 3300 korun. Za pohonné hmoty do automobilu zhruba 2600 korun, plus snídaně, plus dálniční známka, plus únava. Sami si vyhodnoťte, nakolik se která varianta vyplatí. A jedna zajímavost, pokud v létě budete cestovat s Českými dráhami do Tater, společně se zpáteční jízdenkou si můžete pořídit i Tatry Peak Pass, díky němuž využijete další drážní dopravu v Tatrách. Jízdu osobnicou železnici na Štrbské pleso nebo tatranskou elektrickou železničku, která propojuje významná tatranská střediska. V těchto balících jsou dále zapracovány i jízdenky na lanovky, buď to jednosměrné nebo zpáteční. Jsou to lanovky Štrbské pleso Solisko, Tatranská Lomnica Skalnaté pleso a Starý Smokovec Hryběnok, což je též pozemní lanová dráha. My jsme se vydali lanovkou, tedy dalším drážním prostředkem na Solisko, kde je v zimě fantastické lyžování a v létě skvělé túry.
každá vrcholová stanica v týchto strediskách je východiskom pre túry. Či tu na Štrbskom plese je to možnosť vystúpiť na predné solisko, alebo si urobiť okruh cez Bystrú lávku a späť na Štrbské pleso, alebo v Starom Smokovci z Hrebienka je to možnosť využiť chodníka Tatranská magistrála, odkiaľ sa dá zase dostať do Malej alebo Veľkej Studenej doliny, respektíve po chodníku magistrála na Skalnaté pleso. A takisto zo Skalnatého plesa, kde končí Kabinková lanovka, je možnosť výjsť do Lomnického sedla alebo dostať sa na Svišťovku a smerom dole na chatu pri Zelenom plese, alebo zostúpiť smerom na Hrebienok pre tých menej zdatných. Takže to zhrneme. Lanovka, zubačka, autovlak, to všechno jsme zvládli během jednoho výletu do Tater. A je to důkaz, že drážní doprava je stále in a má smysl při plánování výletů či dovolených. A mnohdy jde o ekonomicky zajímavou a hlavně ekologickou dopravu. Tak na to myslete. Dnes jsme si do názorové rubriky Když se řekne vlak pozvali šéfa Státního fondu dopravní infrastruktury Zbyňka Hořelicu. Jen pro upřesnění si řekněme, že účelem fondu je financování výstavby, modernizace, oprav a údržby silnic, dálnic, vnitrozemských vodních cest, ale také celostátních a regionálních drah. Tak co se vybaví Zbyňkovi Hořelicovi, když se řekne vlak? Z mého pohledu to vnímám jako dopravní prostředek, bezpečný, komfortní, tak aby se s ním dostal v pořádku a včas nejenom do práce, ale i prostě na nějakou kulturní akci za zábavou, mohl s ním cestovat jak v České republice, tak po Evropě. Takhle asi bych charakterizoval vlak. Znalí zcela jistě rozklíčovali, odkud jsou tyto záběry a vám ostatním prozradíme, že jsme u příležitosti zahájení 16. sezóny navštívili Muzeum městské hromadné dopravy a železnice Rosice nad Labem, které vybudoval pardubický spolek historie železniční dopravy. Spolek jako takový vznikl už v roce 1990 a je za ním vidět kus práce. Prvotním jeho posláním a cílem vlastně jeho členů bylo získat do péče nějaké kolejové vozidlo, nějaké menší kolejové vozidlo, které budou schopni se postarat. Takže tehdejší volba padla na motoráček, na klasické hurvínky, motoráčky řady M131. A v průběhu času se spolek poněkud rozrostl a rozšířil i pole a oblast své působnosti. Byl získán trolejbus Škoda 9 TR 26 HT. Tím jsme vlastně nastoupili dráhu i co se týká vlastně té oblasti městské hromadné dopravy. Nakonec i trolejbusy jsou vlastně drážní vozidla. Ale my se přece jen budeme držet vlaků jako takových. Kolejových vozidel má pardubický spolek 13. Od už zmíněných hurvínků přes nákladní a cisternové vozy až po unikátní motorový vůz M120 206. Který jsme získali v podobě zahradního domku a věnujeme se jeho rekonstrukci. Tenhle motoráček, který byl vyroben v roce 1928, je unikátní v tom, že se vlastně jedná o nejstarší dochovalý vůz motorový české výroby v České republice. Kromě drážních vozidel se pardubický spolek specializuje na sbírání historických drobných drážních staveb, které velmi rychle mizí, anebo dokonce už neexistují v běžném provozu. Ať se jedná například o zařízení zvonkové návěsti v dřevěné stavbičce nebo záchodky z roku 1906, které pocházejí ze zastávky Nectava u Moravské Třebové a ty jsou takové trošku zvláštní. Každý by čekal, že to jsou záchodky, kam normálně může jít vykonat potřebu, u nás ne, u nás nejsou už zařízeny k původnímu účelu, ale předvádí expozici, jak vlastně to místo, kde člověk konal své tělesné potřeby, vypadalo
a může se tam seznámit i třeba s historií různých těchto drobných staveb v regionu. Další dřevěnou stavbou je v podstatě replika hradla Olomoucko-pražské dráhy, které pochází z roku 1892 a dosloužilo v Ústí nad Orlicí v polovině 50. let. Od té doby už vlastně jenom chátralo, bylo využíváno jako jakási skládka na uhlí a my jsme od roku 2010 začali na jeho záchraně. Doposud jsme byli v exteriéru muzea, tak šup dovnitř. Pardubickému spolku historie železniční dopravy se totiž podařilo shromáždit do prostor bývalé nádražní vodárny obrovské množství zajímavých exponátů. V interiéru se nachází cca 700 exponátů. My se soustředujeme na věci, které se v běžných muzeích příliš neobjevují a nevyskytují a snažíme se je ukázat veřejnosti, ať to jsou právě ty knoflíky od uniforem, ale i třeba jízdenky, jejich způsob prodeje, dále uniformy, makety lokomotiv, které jezdily tady na tratích přilehlých k Pardubicím, nebo i část věcí věnovaná historii městské dopravy, například původní součástí a armatury trakčního vedení, které pochází ze začátku 50. let. A je toho samozřejmě mnohem více, co můžete v Rosicích nad Labem vidět a vyzkoušet. Bohužel, čas pro tuto reportáž je omezený. A tak zmiňme oblíbené minivláčky pro děti, ale i dospělé, historické jízdy z Hurvínky, či výlety do Slatiňan, kde má spolek novou expozici v nádražní vodárně. V té industriální části se zachoval stojatý parní kotel, zachoval se tam jednopístový parní stroj, který poháněl čerpadla, kterými se čerpala voda do vodojemů a jsou tam zachovány i ty vodojemy, na kterých je bezesporu zajímavé to, že jsou to patrně původní nebo jedny z původních vodojemů, které jsou mýtované. Líbí se mi tady úplně všechno, nejvíc asi mašinky. Jak jsem jezdila na tom vláčkovi. To bylo nejpěknější. Jsou tady i přístroje, kterými se staví vlastně vlakové cesty, jak to bylo dřív. Fakt mají toho tady hodně a hrozně se mně to líbí, jak zajímavě to mají uspořádaný. Takže nebudete-li mít některou sobotu anebo o prázdninách od úterka do pátku co na práci, doporučujeme vyrazit do Rosic nad Labem. Bude se vám to líbit. Když uviděl na přejezdu nákladní automobil, aktivoval rychlobrzdu a utíkal mezi cestující, aby je před blížící se srážkou varoval. Přesně takto se odehrál hrdinský čin polského strojvedoucího, který natočili kamery. Díky jeho duchapřítomnosti, kdy měl jen pár sekund na proběhnutí dvou vozů, během něž křičel všichni na zem, se nikomu nic nestalo. Hele Lucie, řeknu ti, že kdyby na mě někdo ve vlaku křičel všichni na zem, tak... Tak lehneš. No právě, že asi ne, jo. Takže chci pochválit ty lidi z toho vlaku, že lehli a poslechli, ale jsme v závěru dnešního pořadu, takže máme tu soutěž, o co hrajeme? Hrajeme o tuto krásnou sadu a hrajeme o magnetku, placku, náramek a šňůrku. No a Juro, máme otázku? Jasně, ptáme se na to, za kolik hodin a kolik minut kluci z Ostravy objeli těch 16 hlavních nádraží, takže pište kam a dokdy. Pište do 15. června 2016 na uvedené adresy, které vidíte na obrazovce a... To je všechno, mějte se krásně. A železnici zdar. Já jsem fakt zadýchaný. No, se to docela... Ještě dvakrát proběhneme, jak konec natočím. No, vidíš, ještě zhubneš kvůli mě. Aspoň to bude vypadat reálně. Tak jdeme na to. Petr, jede, můžeš. Já se fakt naběhám, tyjo. Jo, no, ale ono to docela jako cítí člověk. Se naběhám. No, a co bychom neudělali pro pořad, že? Pro naše fanoušky, že? Takže jo. Tak pozor, Petr jede, takže... Juro, honem, aby jsme to stihli.